unser Führer Adolf Hitler ist gefallen. Pražský lid povstal. Voláme všechno, co je české, na pomoc Českému rozhlasu. Posloucháte cyklus dokumentů Hrdinové z barikád. Němci útok právě zahájili. Braňte každou tý země. Braňte barikády. Jsme s vámi, buďte vy v duchu s námi. Ukradené povstání. Povstání na pražských barikádách v květnu 1945 skončí vítězstvím. To je v souvislosti s válečným vývojem v Evropě jasné už v jeho začátku. Jde jen o to, kolik bude tento boj stát lidských životů. Vítězství českých barikádníků má být dramatickou tečkou za šestiletým domácím protinacistickým odbojem. Praha je co nejvážněji ohrožena německými tanky a letadly. Voláme naléhavě spojenecké armády na pomoc. Už od prvních bojů stojí v pozadí revolučních dějů silná, výrazně levicová skupina kolem komunistického místopředsedy České národní rady Josefa Smrkovského. Komunisté hlídají ze svého pohledu nejen vývoj povstání, ale připravují si především vlastní výklad historických událostí. Tak se stane, že záhy po válce začnou být někteří hrdinové z barikád komunistům nepohodlní, protože se nehodí do upraveného obrazu o povstání, který bude veřejnosti v dalších letech předkládán. Josef Smrkovský ve vysílání rozhlasu o 20 let později prohlásí. My jsme uprostřed boje, a ten byl přece ostrý v Praze, my jsme sváděli s těmi představiteli té pravice, ale i už před povstáním, ostré politické diskuze o poválečnou koncepci, o uspořádání, že to bude vláda pracujících, toto jsme probojovali u těch našich partnerů v České národní radě. Ten boj, ten musel potom být vybojován v únoru 48. My jsme ho doma už začátek toho boje vybojovávali během povstání. Již před začátkem povstání měli komunisté jasno o poválečném uspořádání republiky a udělali vše proto, aby i pražské povstání měli pod svojí kontrolou, jak potvrdil revoluční šéf odborů Evžen Erban. K 35. výročí pražského povstání napíše Evžen Erban pro časopis Květy. V naší zemi a jejím hlavním městě nešlo jen o ukončení zápasu proti barbarskému nepříteli. Stáli jsme doslova na křižovatce dějin. Jenže takhle otevřeně se během povstání komunisté ani odboráři postavit nemohou. Jejich počáteční kroky jsou proto v květnu 1945 opatrné. Desetitisíce bojovníků na pražských barikádách v té době netuší, za jakou republiku vlastně bojují. První komplikací, která může velice znepříjemnit poválečné vysvětlování vedoucí úlohy komunistické strany a odborů v odboji, je jeho neplánovaný a spontánní začátek už 5. května, o dva dny dříve, oproti původnímu načasování, na pondělí 7. května. Občané na instrukce komunistů nečekali. My si především musíme uvědomit, že 5. května byla sobota a že ten den nebyli téměř žádní dělníci v továrnách. A tak nemůžeme k těm směrnicím komunistů a odborářů, ke generální stávce, a která by vyvolala to povstání, hledat jakýkoliv úspěšný základ. Doktor Jindřich Marek z Vojenského historického ústavu. A tak si musíme uvědomit, že sice pražské továrny měly obrovský rezervoár sil, jako personálních, třeba továrna Walter Jinonice měla za války téměř 4,5 tisíce zaměstnanců, ale výsledek nakonec byl ten, že v úseku továrny za povstání bojovalo pouze několik desítek mužů a ještě jim velel zcela oddělen od ústřední rady odborů důstojník podplukovník Václav Vlček. A taková situace byla v dalších podnicích. I když všichni bojovníci na barikádách a v řídících štábech mají v květnu 1945 jednoho nepřítele, nacisty, v zákulisí revoluce už probíhá tvrdý politický boj. Ještě před povstáním začínají komunisté používat slova jako naši, rozumí se straníci, a oni,
čili nekomunisté. Vyjednává se především s velitelstvím Bartoš, jak vzpomíná Josef Smrkovský. Z této organizace nám byl dán návrh, abychom velitelem Prahy uznali generála Kutlvašera jako jejich příslušníka. Česká národní rada schválila tuto dohodu. Do toho štábu jsme dali naše důstojníky, štábního kapitána Marka, to byl soudruh, plukovník Sameš a ještě někteří další. Čili velitelství Bartoš bylo vojenským štábem České národní rady. Formálně se podřídili. Ovšem za našimi zády i nás, jaksi komunistů, dělali různé věci, které byly v rozporu s politikou Národní rady i komunistické strany. Že měli spojení na Američany v Plzni, aniž my bychom o tom věděli. Ono také těžko se tomu dalo zabránit, že bylo to tak. To byli antifašisté, s námi šli do boje, ovšem sledovali svoje záměry, chtěli republiku Benešovskou, jak se tomu říkalo, že jo. Není to jen spontánní začátek času povstání, který málem vyvrátí později proklamovanou vedoucí úlohu dělnické třídy. Poté, co se Stalin rozhodne, že jeho Rudá armáda vybojuje v Praze závěrečné slavné vítězství a žene své jednotky z Německa do srdce Evropy, dostává jeho plán trhliny. Ta první je navíc od sveřepých nepřátel Sovětského svazu, které sovětský vůdce nenávidí snad ještě více než fašisty. Na stranu pražských povstalců se 6. května přidávají vojska generála Vlasova. Obraslavy a Berouna postupují na Prahu oddíly generála Vlasova, které se přidají na naši stranu a bojují proti Němcům. Svým odvážným bojovým vystoupením si získávají na svou stranu sympatie Pražanů, jak o tom svědčí dopis Emilie Janchtové. Pak se objevili Vlasovci. Šli podél domů tiše, bez mluvení. Pospíchali. Byli to oni, kteří zlikvidovali posádku SS v gymnáziu na Lobkovicově náměstí. Pro mnoho lidí byli nadějí, že všechno končí. Házeli jsme na ně rozkvetlé šeříky. Smíchov zachránili proti tankům z Hradiška Vlasovci. Od kostelíka nad Chuchlí, kde měli umístěnu baterii, po nich pálili. Sice je nezasáhli, ale obrněnce odjeli směrem na Zbraslav a už se nevrátili. Vzpomíná Vladimír Brabec. Kdo byli Vlasovci, nám přiblíží doktor Jindřich Marek z Vojenského historického ústavu. Musíme si říct, že co? Příslušník Vlasovové armády, to zcela jiný osud, protože na jedné straně tam byla část bělogvardějců z bílé emigrace po říjnové revoluci, drtivou většinu Vlasovců představovali sovětští přeběhlíci a zajatci, kteří se přidali k Němcům často ze strachu o svůj vlastní život. Jiní naopak měli špatné zkušenosti se sovětským režimem, někteří byli i v Gulagu a podobně, tak z těch byli i přesvědčení antibolševici. Ale ten jejich vývoj i za té války byl složitý a nemůžeme se na ně dívat jenom očima dnešních dnů, jako že tím, že jsou antibolševici, že jsou a priori sympatičtí, protože několik tisíc Vlasovců, kteří pak bojovali v Praze, tak se zúčastnilo v srpnu a v září 1944 krvavého masakrování povstalců a civilních obyvatel ve Varšavě. Takže všechny tyhle složité věci musíme brát na zřetel. Především to, že oni věděli, jak ta válka skončí a proto si chtěli zachránit kůži útěkem k Američanům, protože věděli, že ta msta ze strany sovětské bude velice tvrdá a nekompromisní. Takže se snažili získat přístup do Vinohradského rozhlasu, snažili se ovládnout strašnickou vysílačku, aby si tu svoji dnešními slovy image vylepšili v tom evropském slova smyslu a ovšem politici z České národní rady od nich dali nekompromisně ruce pryč a to byl i teda hlavní důvod, proč se z té Prahy předčasně stáhli. Nebezpečí, že povstalci společně s Vlasovci donutí Němce ke kapitulaci, ohrožuje Stalinovi představy o závěrečné velkolepé operaci. A to nelze připustit. Celá levice v České národní radě společně s odbory se zásadně postaví proti spolupráci s Vlasovci i za cenu,
že to bude znamenat více českých obětí revoluce. Od politického matadora, jakým je Josef Smrkovský, se dá očekávat, že problém dokáže zamést pod koberec. Ví dobře, že i přes úspěchy řady bojových operací v Praze a okolí jsou Vlasovci nevítanými spojenci. 7. května v 9 hodin 10 minut rozhlas udiveným Pražanům oznamuje. Česká národní rada prohlašuje, že akce generála Vlasova proti německým vojskům je vlastní záležitostí těchto jednotek a že Česká národní rada nemá s nimi žádné politické úmluvy. Němci Prahu nedobudou. V několika hodinách dorazí ku Praze čela amerických pancéřových jednotek. Jenže Američané v Plzni už jsou od 6. května. Maršál Eisenhower sice nařizuje generálovi Pettenovi zůstat na dohodnuté linii dotyku, ale Petten přesto vysílá do Prahy své emisary s nabídkou pomoci. Což v roce 1965 přiznává tehdejší zástupce České národní rady Josef Smrkovský. Teď k Američanům. Tak o tom, že dorazili do Prahy, jsme věděli už ráno 7. května. 3 tanky z barikád, přišla zpráva, co s nima. Pustit do Prahy, nepustit. Řekli jsme pustit. Tak přijeli k nám do sídla Národní rady, večer to bylo. Bylo jich asi 8, to byli vysocí důstojníci. V podstatě nám řekli toto. Jestliže Česká národní rada požádá generála Pattona o pomoc, a to tím, že tam vyšle k Pattonovi 2 delegáty, pak generál Patton pomůže Praze a 8. května, to je v úterý, ve 4 hodiny ráno, americká armáda vtrhne do Prahy. My jsme tuto nabídku odmítli. Popravdě řečeno, já jsem proto, aby se pravda říkala. Šestec jsme žili v představách a život náš, život příští republiky, to všechno jsme spojovali s tím, že do Prahy rudá armáda přijde. A představa, že by Praha byla obsazena americkou armádou, byla pro nás nepřijatelná. Nebudeme nyní rozebírat, kolik stálo odmítnutí americké pomoci českých životů. Taková maličkost se neřeší, protože komunisté myslí globálně. Jasné je, že Američané by do Prahy dorazili minimálně o den dříve. There's Prague, there's Prague. Americans and English, help us. We need guns. There are too many Germans. Help us, help us. K poslednímu okamžiku pravdy dochází 8. května, kdy se hrdinsky bránící Praha dostává pod německý vojenský tlak. Povstalci odolávají na Smíchově, úporné a krvavé boje probíhají na Pankráci a v Holešovicích. Přesto se povstání dostává do krize. To všechno způsobil cílící nápor nacistů, především z karlínského směru do centra, kde měli své štáby jak skupina Bartoš, která povstání vojensky řídila, tak dokonce i štáb Ústřední rady odborů a kde už od 7. května byla i Česká národní rada. Německý generál Tussen byl sice voják, ale nebyl fanatický nacista a proto začal nabízet nejdřív jednání, z kterého vyplynulo i potom ta schopnost docílit té kapitulace německých vojsk. Ovšem ne zcela bezpodmínečnou, kterou by tak rádi viděli lidi kolem Smrkovského nebo Erbana, ale výsledek je pouze protokol o způsobu kapitulace německých vojsk v Praze a ta umožnila v podstatě odchod německých jednotek do amerického zajetí. Smrkovský po 20 letech od povstání omlouvá svůj podpis pod kapitulačním protokolem. Tak ještě před podepsáním jsem si vzal na rozmýšlenou 5 minut. Museli tam přijít z vojenského štábu podat zprávu, kde je rudá armáda. Řekli, žádné zprávy nejsou. Malinovský na Moravě, Koněv na sever od Drážďan. V 6 hodin večer 8. května. A proto za těch okolností jsme dali souhlas, aby ty německé vojska, které nás svírali a probíjeli se do Prahy, že prostě dáváme souhlas, aby odešli, až v našich silách nebylo, je donutit, aby se vzdali do našeho zajetí. Oni kapitulovali na boji, oni ho vzdali, oni od všeho šli pryč.
těžké zbraně nechali na okrajích Prahy, na Bílé hoře a jinde. Co jaksi nebylo tak akorát hezké, že jsme je nevzali do zajetí. Ty německé jednotky, které zvenkova na Prahu naléhali. Ty SS-ácky divize Das Reich, Viking a Waldstein. V pondělí 9. května vjíždí Rudá armáda za upřímného a šťastného vítání obyvatel do Prahy. Ovšem hlavní bitva o záchranu města skončila před jejich příjezdem. I když se na několika místech ještě bojuje. Několik izolovaných skupinek fanatických nacistů a příslušníků SS se nehodlá vzdát. Stejně tak životy obyvatel ohrožují poslední ostřelovači. Ti všichni jsou i díky zásahům Rudé armády zneškodněni. Nyní je třeba vzbudit dojem, že Prahu skutečně osvobodila Rudá armáda, aby byl přechod k moci podporován nejširšími vrstvami obyvatel. Dějiny se mohou začít přepisovat. V této chvíli osvobodila Prahu Rudá armáda. Na velkém prostranství Klárova jsou snad už poslední přemožené německé tanky. Málo který z hrdinů, kteří bojovali na barikádách, si uvědomuje, že kromě vítězství nad nacisty jsou tu i druzí vítězi revoluce, o kterých se zatím moc nemluví. Komunisté. Těm se podařilo ovlivnit některé revoluční děje s jasnou vizí budoucího uspořádání republiky. Před námi postupují tanky Rudé armády. Mají šedivou barvu a je na nich sovětská hvězda. Tak přišli na zavolání naši bratři, naši rudárnějci. Legendární reportáž rozhlasového reportéra Alfreda Technika ze sovětského tanku. Rozhlasový mikrofon zaznamenal okamžiky z 9. května 1945, kdy vítězný tank projížděl centrem Prahy. Přišli se zbraní v ruce, aby nám pomohli dobít německou tyranii. Musíme opatrně projet barikádami. Hasiči nám ukazují cestu. Začíná boj o charakter republiky. Josef Smrkovský ještě 9. května v 10 hodin 20 minut v České národní radě prosazuje prohlášení týkající se revolučních gard, s nimiž mají komunisté a odboráři do budoucna velké plány. Komunisté spoléhají na podporu dělníků. Těm mají být ještě po skončení povstání ponechány lehké zbraně a střelivo, odebrané kapitulujícím Němcům. Za celou dobu povstání dělníky jsme vyzbrojovali tím, co bylo, a že vojáci, respektive praští policajti, zase za našimi zády vydali prohlášení, že musí civilisté, to znamená lid, zbraně odevzdat. My v té chvíli, kdy jsme se to dozvěděli, já s Pražákem, že jsme okamžitě zakázali odebírání zbraní, naopak jsme nařídili, že dělníci musí být vyzbrojeni, až zbraně také dostali. Prostě ta snaha dělníky od toho odstrčit, ta u těch našich spojenců, těch pravičáků byla. Naproti tomu zase my jsme dělali opak. Smrkovský a další komunisté a odboráři v České národní radě se snažili o rychlé dobudování vyzbrojení závodních revolučních gard. Tady už se vytvářely zárodky toho dalšího politického vývoje, který vedl k únoru 48. Jedním z takových dokladů je vznik pohotovostního pluku 1MB, ke kterému dostal Oldřich Krištof již 18. května 45 od komunistického ministra vnitra Noska ústní rozkaz. Takže bylo sice tehdy doporučeno, aby do této speciální jednotky byly upřednostněně přijímáni partizáni a příslušníci revolučních gard, ale protože celá ta akce probíhala pod patronací ústřední rady odboru a dokonce v jejich prostorách v Praze na Perštíně několik dní, tak se vybírali jednoznačně sympatizanti a přívrženci komunistického režimu, kteří byli informováni, že čeká tvrdý boj na domácí frontě. A tak už se v květnu 1945 začíná smrákat nad československou demokracií, jak vyplývá z nepublikovaných pamětí předsedy České národní rady, profesora Alberta Pražáka, Politika a revoluce. Napsal je v roce 1949. Byli jsme již 11. května překvapeni stručným jednáním s košickou vládou. Vytkl jsem ministerskému předsedovi Fierlingerovi, že jsme se cítili opuštěni.
Slíbení parašutisti a hloubkoví letci nám nebyli posláni. Zbraně nebyly schozeny. Revoluce nebyla doceněna. Řekl jsem, že mám právo i povinnost se ptát, jak bude dbáno domova, jenž za války úžasně trpěl a byl vystaven nejtěžším zkouškám. Ale na jeho velice decentní námitky nikdo nereaguje. Sověti jsou v té době pro mnoho Čechoslováků nejen vítězi války, ale také zárukou, že další válka nebude. Komunisté využívají poválečné euforie a naplňují heslo se Sovětským svazem na věčné časy. Jak to bylo s úlohou Ústřední rady odborů během protektorátu a povstání? Takzvaný vojenský a zpravodajský štáb Ústřední rady odborů vznikl ve dnech 2. až 5. května 1945 jako orgán ilegálních revolučních odborů, z jehož úkolem mělo být oficiálně boj dělníků při obraně továren během povstání. Politickými vedoucími tohoto štábu byli levicový sociální demokrat Evžen Erban a komunista František Jungmann. Štábní kapitán dělostřelectva Oldřich Krištof se stal jakýmsi vojenským činitelem v tomto štábu. Ovšem je třeba si uvědomit, že tento štáb byl štáb generálu bez vojska, protože nedisponoval žádnými ozbrojenými silami před povstáním. V pondělí 28. května 1945 se na prvním nádvoří Pražského hradu uskuteční před prezidentem Edvardem Benešem v den jeho narozenin vojenská přehlídka pražských barikádníků. Zúčastní se jí 9760 mužů. To jsou vzpomínky posluchačky Věry Štrojsové. Můj tatínek byl těžce raněn granátem 12. května, když přebíral od Sovětů německé zajatce. Až do července ležel v nemocnici pod Petřínem, ale přehlídku si nenechal ujít. Museli jsme ho tam s maminkou přivést na vozíčku, stejně jako na předávání vyznamenání prezidentem Benešem. Při pohledu na pestrou směsici pražských barikádníků si její otec na nádvoří Pražského hradu určitě všiml, že na nejčestnějším místě, ještě před obránci rozhlasu hlavní pošty a před obránci Pankráce či Trojského mostu, pochodují revoluční gardy pražských továren se svým údajným velitelem. Tím je štábní kapitán Oldřich Krištof. Náš soudruh, jak se o něm zmínil Smrkovský. Na dalším čestném místě stojí politický zmocněnec revolučních odborů Evžen Erban. Skutečný velitel povstání, legionář a brigádní generál Karel Kutovašer, smí trapně zaujmout až druhé místo vedle. I to svědčí o úspěšných zákulisních politických machinacích. Zatímco generál Kutlvašer musí spolu se svým náčelníkem štábu, podplukovníkem Františkem Birgrem Bartošem a dalšími důstojníky pochodovat s potupnými páskami revolučních gard na uniformách místo povstaleckých trikolor, Erban s Krištofem jsou zase o kus dále. Jejich pásky jsou rudé. Úspěch s přehlídkou pozvedne jejich sebevědomí natolik, že začnou na veřejných přednáškách, v novinových článcích a v řadě publikací prosazovat obraz dominantní role odborů a třídního pojetí povstání. Podle nich Ústřední rada odborů disponovala během povstání několika středisky odporu v průmyslových oblastech Prahy. Z dokumentů takzvaného vojenského zpravodajského štábu Ústřední rady odborů, které jsou uloženy v vojenském historickém archivu, zcela jednoznačně vyplývá, že tento štáb byl ve spojení s továrnami pouze telefonem a zajímal se paradoxně především o tom, zda už tam dorazilo rudé právo, zda byla vytvořena základní buňka v podobě třeba tříčlenné závodní rady a mnohé bojové akce a skupiny v pražských závodech byly samozřejmě úzce provázány s vojenským odbojem. Takže ta marginální role vojenského štábu Ústřední rady odborů měla v podstatě jenom takový politický fundament, který se měl využít po povstání. Přesto komunisté s odboráři dokážou téměř nemožné. Zcela vygumovat skutečné hrdiny a nahradit je postavami fiktivními.
Skutečné autority povstání jako Kutlvašr, Birger Bartoš, Slunečko, Kadianka, Mrázek, Nechanský, Vál a řada dalších jsou zapomenuty. Jakoby nikdy neexistovali. Platí, že dějiny píší vítězové. Tedy tentokrát spíše ti, kteří se do rolí hlavních vítězů sami obsadili. Josefu Smrkovskému, členu 4. ilegálního ústředního výboru KSČ, do dalších let zůstane nálepka muže pražského povstání. V 50. letech bude odsouzen, ale ani toho nezlomí a zůstane přesvědčeným komunistou. V polovině 60. let se dokonce dostane do předsednictva UVKSČ. Stane se předsedou Národního shromáždění a podporuje Dubčekovo reformní křídlo. Paradoxem je, že první člověk, který po 68. důrazně požaduje Smrkovského odchod, je jeho někdejší nejbližší spolupracovník z odborů, spolubojovník z povstání, komunista Evžen Erban. Lid se stal v jejich podání anonymním hrdinou dějin, aby mohli lépe manipulovat s historií. Na dalších 44 let zůstane tak pražské povstání ukradené svým skutečným hrdinům a celému národu jen proto, aby se stalo výkladním štítem těch, kteří se o něj nezasloužili, vůbec nebo jen minimálně.